Pěkný večer, vážení a milí posluchači, i když spíše podvečer, ale máme dnes svátek, máme Boží hod 25.12., takže já vás vítám v tomto svátečním dnu u pořadu, ve kterém vystupuje náš milý host Monika Piloni, tentokrát v Itálii, nebo již v Itálii. A vedle mě, jako vždy, sedí Martin. Martine. Hezký večer, hezký podvečer, vážení přátelé. A my voláme Itálii. Moniko, slyšíš nás? Haló. Ano, slyším velice dobře a všechny zdravím. Tak to je super, že jsme se takhle krásně spojili. Vážení posluchači, dnes trošku svátečně v této atmosféře, den po štědrým večeru. Doufám, že jste byli všichni spokojení a že jste si od toho vánočního štědrovečerního schonu trochu odpočinuli, že jste se dobře naladili a že jste dnes s námi a hodinku strávíte nejenom s Monikou Piloni, ale s celým studiem Kladno. Takže moc mě těší, že můžeme tento pořád uspořádat ve sváteční den a v pátek, který je k tomu určen po 18. hodině. Moniko, obrátím se na tebe s otázkou. 25. prosince je pro Italy takový den, kdy rodiny se scházejí a jdou na slavnostní oběd. Je to taková tradice v Itálii. U nás to není až tak rozšířené, u nás se více právě drží ten štědrý den toho 24., ale Itálie, takže je 25. Jak to vypadá v Itálii právě díky lockdownu a díky různým zákazům, příkazům a tak dále? Prosím. Tak ano, je to pravda. V Itálii prakticky, když se mluví o Vánocích, tak se tím myslí právě 25. A ne teda 24. 24. oni nazývají jakoby čekání na Vánoce, Vigilia di Natale, kdy teda my slavíme naše Vánoce, říkáme přímo toho teda 24. večer Vánoce. Oni mají čekání na Vánoce, takže ten večer normálně tráví většinou s tím, že se teda schází na různý večer jakoby s kamarády a s přáteli, což samozřejmě tento rok nešlo. A až teda toho 25. se schází rodina. A opravdu ten oběd toho 25. to je opravdu velký svátek a ctí se tato tradice velice striktně od jihu i až na sever Itálie. A je fakt teda, že tento rok to mnoho lidí neslo špatně, protože nemohli se scházet tak, jak by chtěli. Vlastně máme červenou zónu, takže normálně lidi nemůžou vyjíždět vůbec z měst. Může se chodit jenom tak jako na jaře na nákup do supermarketu, k lékaři anebo do lékárny. Takže nějaký i, já nevím, scházení se nepřipadá v úvahu. Jasně, dokonce jsem viděla, že silnice jsou velice ostře hlídané a že byla udělena spousta píčí sankcí vůči právě řidičům, kteří to odmítají respektovat a kteří se nepodřídili zákazům, porušují zákazy, ne zákony, ale zákazy. To je docela takové směšné, takže v Itálii se velice pokutuje právě kvůli porušování zákazů toho lockdownu a vůbec z pohybu, ale já jsem viděla tady u nás, že docela teda auta od rána jezdily, bylo jsem poměrně překvapená, že tomu tak je, takže ono to bude tak trošku zřejmě
podobné. Chtěla jsem se tě zeptat, ty sankce jsou tam jako kruté, nebo jaké jsou sankce, nevíš, nemáš přehled? Co? Vím teda, co se týká sankcí, že na jaře byly nastaveny ty sankce až okolo 400 eur. Mm-hmm. Takže to je docela dost nepříjemná záležitost. A ještě se tě zeptám na jednu věc. Dočetla jsem se, že dnes byla do Itálie dovezená vakcína z Anglie. Jedná se o vakcínu Pfizer BioNTech, takže se začne v Itálii očkovat. Co bylo velmi zajímavé, že se v této věci angažoval Beppe Grillo, který založil Hnutí pěti hvězd a který říká, že čeká na všechny, aby se dostavili a nechali se očkovat. A ono toho bude... Já bych řekl, že to je takový italský Ivan Bartoš, že jo? Protože to Hnutí pěti hvězd, to jsou takový piráti, že jo? Takže takový italský pirát, bych řekl. No. No, oni když to zakládali, tak to byla spíš, řekla bych, taková jako takový hnutí intelektuálů. Oni se spojili přes internet, což mají podobného právě i s piráty, ale přece jenom tam bylo jiné věkové složení, nebyly to takový mladěsové, byly to spíš starší lidé a hlavně to byla teda strana, která se odmítala zapojit do toho systému stran, vždycky odmítala jít do koalice, do vedení, až do té doby, než vlastně vytvořila koalici se Salvinim. A poté se zpronevěřila svému programu a vstoupila do té zrádné koalice právě i s Partito Democratico. Takže chtěla jsem se zeptat, vrátím se k té vakcíně. Moniko, co ty víš o tom, jak se vakcinuje nebo už se začne vakcinovat a jaký máš ty na to názor? Ano, samozřejmě, co se týče teda právě k tomu, jak jsi se zmínila o tom Beppe Grillovi, o těch hvězdičkách, o tom hnutí padajících pěti hvězd, ano. To padajících jsem si tam přidala. Jasně, ale a je to pravda. Realita. Ano, přesně tak. Tak to bylo hnutí, který jako od začátku fungovalo vlastně za účelem nějakého biznesu, jo, protože opravdu tam jako oni to nemysleli vážně podle toho, jak se to vlastně vyvinulo, potom různě se tam vlastně přišlo na to, že oni hodili do systému vlastně do toho internetu hodili jakoby přihlášky a nějakým prostě způsobem jako loterii slosovali prostě kohokoliv, kdo se tam přihlásil, mm-hmm. Takže pozor, tam byli lidi, tam jsou lidi, kteří v životě nepracovali, většinou z jihu a jako nějaká skupinka, která to vedla, vlastně byl Casaleggio, že jo, který teda spolu ještě se Sansonem a s dalšíma, to byla vlastně firma Casaleggio Associati, který vlastně to založili za účelem vlastně vůbec jakoby výdělku a tak dále, jo, takže opravdu to tam opravdu chybělo v té vládě, no to se už nedá komentovat, ale k těm vakcínám, ano, dnes ráno dorazilo do Itálie auto, vlastně s prvníma dávkama vakcín, dorazilo z Belgie, vyjelo teda z Belgie přes Brennero a přivezlo prvních 9750 dávek, takže ty vlastně vezlo do Říma, do nemocnice, do výzkumného ústavu Spallanzani. Takže to auto, takový transporter, já nevím, jestli to je nějaký to Ducato nebo nějaký Mercedes jsem viděla na fotkách, chlaďák samozřejmě, asi zřejmě nějak speciálně upravený a samozřejmě před ním i vzadu teda to auto od těch hranic italských doprovázeli do Říma karabiněry, policie. No a tak co jsem se dívala, speciálně spíše jsem se teda zaměřila na zónu, kde žiji, protože přes sociální sítě a přes telefon jsem
celkem jako dost, musím říct, v těch chvílích, kdy jsem měla čas tenhle ten poslední týden, komunikovala takhle s různýma lidma, se kterýma jsem u kterých jsem věděla, že třeba mají děti, nebo oni sami vlastně pracují v nějakém tom zařízení zdravotnickém, už teda ať se jedná o nějaké ty domovy důchodců, nebo třeba různý speciální zařízení, anebo nemocnice. Takže jsem se dozvídala různý názory, podívala jsem se do novin, kde jsem viděla, že tam teda publikovali celkem jako i informace, vlastně, co se bude dít, teda kolik toho dostane Veneto, kraj, v kterém žiju, takže právě by mělo dorazit tady k nám do Veneta v neděli, 27. v neděli, 875 dávek a to do 7. hodiny raní, s tím, že teda 100, vlastně já bydlím vlastně u Padovy, takže tady jako nad Padovou a pod Padovou ty dvě nejdůležitější nemocnice, které teda se starají o covidové pacienty, tak to je ta vlastně u mého města kousíček a ve Skjavonii a v Citadela, to je na severu Padovy, takže mezi tyhle ty dvě nemocnice by se mělo nějak rozdělit 100 teda vakcín. A počítá se s tím, že by měli mít během 2 hodin naočkovaných asi 3000 osob, jakoby, co se týče vůbec jako v celku. Jo, no, celkově. Teda když to vyberu jako za Itálii. No. Takže tohle to jsou takhle ty informace, které mám vyloženě z novin. No, co jsem si povídala se známýma, tak třeba zrovna včera večer, to se mi ozvala dokonce sama, teda jedna paní, kterou znám, její syn, tomu je méně než 30 let, tak on pracuje právě v takovém pečovatelském domě, kde teda je to nějaká velká struktura a jsou tam právě jako i lékaři a tak dále. A tam právě se na mě obrátila s tím, že se bojí, protože syn říkal, že oni budou jako první, že jo, samozřejmě zdravotnický personál má být jako první, který dostane ty vakcíny, a její syn prostě řekl, že žádnou vakcínu si dávat nenechá. V žádném případě, že to odmítne. A už jako právě upozornil rodiče, že jako se strašně omlouvá, ale že jako tím svým jednáním neví, jestli nepřijde o práci, anebo jestli nebude muset on jako z vlastní vůle prostě rezignovat na to místo, protože říkal, že se to vůbec opravdu do sebe píchnout nenechá, že vůbec se neví, jako jak to bude fungovat z dlouhodobého hlediska. Takže řekl, že prostě, jestliže si to bude někdy chtít vzít, tak si to rozhodne až po několika letech, co uvidí prostě, jak lidé reagují a tak dále. Takže je to velice smutné, i takové rozhodnutí, přišlo to, bohužel ona říká, no tak jsme to takhle v rodině samozřejmě jsme s ním absolutně souhlasili, jo, kdyby jsme někdo z nás měli mít tu takovou, jakoby, toto dilema, tak samozřejmě bychom se zachovali teda jak syn, takže takhle pod stromeček syn nadělil takovou tu nejistotu, jestli vůbec teda bude mít možnost teda výdělku, jestli nepřijde třeba o práci, protože je opravdu na 100% rozhodnutý to odmítnout, to očkování. No a v podobném rázu jsem slyšela teda i další lidi. Některý lidi se mě ptali vyloženě, protože vědí, že jsem se o to vždycky zajímala, o tyhle ty věci,
co se dějí, že jo, v rámci teda našeho pořadu, kdy teda vědí, že mluvím do rádia, říkám informace, takže vědí, že teda vyhledávám ty informace, tak spousta lidí vůbec netušilo, jako co to je zač, ta vakcína, a prostě jim akorát lékaři řekli, že to je jako jediná záchrana, která existuje, a takový úplně jakoby informace jako celkem terorizující, jo, v tom případě, že prostě nic jiného není a že to je záchrana, která prostě přijde, já nevím, dokonce z čistého nebe a takovýhle vyloženě metafory. Takže jako je to opravdu vidět, že ta kampaň, jo, taková ta donucující kampaň, ta jede úplně všude. Má to být motivující kampaň. Je to kampaň naprosto jednostranná, která mluví jenom o výhodách, nemluví se o komplikacích, které jsou s očkováním spojeným. Ty komplikace tam jsou. A podívejme se na Vatikán. Já říkám ďábel Bergoglio. Ten prohlásil, že se musí očkovat všichni, očkovat všechny, říká. Takhle, vakcína je světlem naděje, pokud je pro každého. Takže naočkovat celosvětovou populaci, tak, aby podle jejich plánu nakonec tady ten svět byl s tou zlatou miliardou a aby ti ostatní skončili, tak já to nechci přímo dneska tak říkat, ale velmi špatně, to znamená, že bude mít krátký život, a já si myslím, že všichni zodpovědní lidé si musí uvědomit, že je to jejich svědomí, jestli si nechají vakcínu píchnout anebo nenechají. Je to na každém z nás a bude to chtít i oběti. A to je přesně to, o čem mluvil ten tvůj známý, že se bude muset mnoho lidí rozhodnout, jestli opustí třeba své zaměstnání, jestli si odpustí cesty k moři. A to spousta lidí nedokáže. Zaplatí za to výhledově a v dlouhodobém nějakém rámci i třeba svým zdravím. Takže nikdo neví, jak ta vakcína bude v tom dlouhodobém spektru, jak bude fungovat, co všechno to pro lidi bude znamenat. Ale ono samozřejmě papež František se nepřihlásil, že si nechá píchnout tu vakcínu. To ne, všichni říkají, no my si necháme píchnout ty politici, až na nás bude řada a tohle a možná až se uvidí a tak dále, ale chudina, že ho vlastně ta má poslouchat a ta má tleskat všem těm novinářům, kteří tohleto podporují, že správné je být vakcinován, jo, k tomu je ta pátá kolona těch různých sluníčkářů tak. A tak dále. Takže Moniko, jak vnímáte papeže? No, papeže, tady je opravdu čím dál tím víc lidí, čím díl je papež na stolci, ano, tak tím víc se ztrácí vlastně církev praktikujících lidí, a nebo teda i ti, kteří praktikují, tak prostě se, jak bych to řekla, obrací se na toho svého vlastně faráře, ke kterému patří, a papeže neřeší, protože a vyloženě ho ignorují, tak jak mi to bylo vysvětleno ve více případech. A je to opravdu neskutečný, jako je, když kolikrát vidíte, jak se tamhle čepejří a ještě tam píšou teď na Vánoce, jako by to bylo, já nevím, Bůh ví co, jako kdyby chtěl tamhle otevřít, já nevím, pokladnici nebo Vatikánskou banku a třeba dát peníze těm, já nevím, milionům chudým, který žijou v Itálii, tak ne, tady z toho udělali prostě takovej humbuk. Bergoglio tamhle k Vánocům daroval testy, covid testy, 4000 covid testů bezdomovcům, jo. A udělali z toho, já nevím, Bůh ví co, v
furt je to taková, jakoby čím dál tím víc, akorát propagace na něco, reklama na něco, a, nebo propagace něčeho. Já bych chtěla ještě se vrátit tady k té vakcíně, protože já jsem nám minule na to nezbyl čas, ale já jsem to měla připravený, jenom takovou malou informaci. Tady vlastně toho 13. dicembre, prosince, ano, tak vyšlo v novinách, že tady dostal zakázku, nebo že prezentoval architekt, jmenuje se Stefano Boeri, který realizoval během nějaké prostě tiskové konference jakoby návrh pro tu kampaň na podporu očkování. Takže vlastně tím symbolem celého toho očkování proti covidu bude jedna květinka. Aha. A ta květinka se jmenuje italsky primula. Mm-hmm. To znamená primulka, to jsou sedmi krásky. To znamená Petr Klíč. Petr Klíč. Aha. No. Mm-hmm. Jo, ano, takže, to je pravda. Když to máte vlastně, když to potom spojíte jako s českým primulou a italskou primulou, takže ono je to docela i úsměvný, že se to slovo docela jakoby to v tom stejném oboru, že se to objevilo v tom stejném oboru, dá se říct, nebo odvětví. Jo. Takže tady ještě budou právě, jako to už jsem viděla, to bylo velice zajímavý, až teda odstrašující, hrůzostrašný diskuzi právě pod takovým jedním článkem, kde se tohle to psalo a kde sami lidi vyloženě některý tam navrhovali, že teda jo, tak to je skvělý, takže kdo si prostě dostane tu vakcínu, takže dostane takovou placku právě s tou květinou, že jo, jako s primulkou, jo. A co žlutou že hvězdu? Prostě takhle bude vidět. No. Jo, a tohle to je taková, co to je za fuksiová barva nějaká. Mm-hmm. Tak prostě všichni uvidějí, že ten dotyčnej je jakoby označený, že dostal vakcínu, takže se ho nebudou lidi jakoby stranit. A dokud jsem tam ty samý lidi v té diskuzi navrhovali, že by bylo dobře teda ty, který prostě tu placku mít nebudou, tak jako je nějak jako terorizovat, aby prostě se donutili, aby si tu vakcínu dali taky. No úplně neskutečný. Jako ano. Opravdu musím říct na závěr tohoto tématu, nebo co se týče teda primuly a diskuze, že to bylo hrůzostrašný, ty pocity, které jsem měla při tom, co jsem to četla. Ano. Že ty lidi sami prostě opravdu normálně těm lidem tady dneska přeskočilo. Já nevím, Hrábl. Jako oni opravdu psychicky prostě nedávají ty situace v žádném případě. A to nejsme v nějaký vyloženě válce, kde vám něco padá na hlavu, že jo? Jo? Takže vyloženě psychický nátlaky, úplně neskutečný. A ještě by jsem chtěla k tomu jenom dodat, teda takový svůj osobní poznatek, nebo tak nějak logicky, když se v minulosti objevilo něco prostě příšerného a tohle, tak přece byly vždycky první ty na vysokých postech, který dostali tu šanci na přežití. Ano. A teprve potom přišel na řadu, já to řeknu teďko v uvozovkách, povl, jo, jako prostě chudina, lidi obyčejný a jo, nejdřív přišli přece na řadu ty mocní, aby se zachránili. Mm-hmm. Dneska já to tady vidím úplně naopak, ano. Že prostě oni opravdu jako to chtějí, aby jsme se nejdřív teda očkovali my a potom oni, takže už jenom takhle ten fakt sám o sobě, mě osobně, když to tak řeknu, smrdí. Ano, utvrzuje v tom, že to je nějaké nečisté, že tam jsou nekalé úmysly zatím. Už ten sám fakt, ano, jak jsi řekla, to jsi řekla velmi správně, tak je velice, velice podezřelý.
a znedůvěryhodňuje samotnou vakcinaci, protože my to konec konců známe z minulosti. Jo, tam, když tě tlačej do něčeho, tak prostě to není z dobroty srdce, ale je to vždycky kvůli tomu, že oni chtějí dosáhnout nějakého cíle. A ten cíl to není zdraví lidí, ale tady v tom případě je to komerční úspěch zainteresovaných a jsou to hlavně globalisté. V jejich řadách právě je i Bergoglio. To je globalista zcela jasný a slouží tady tomu účelu. Martina, ty já bych tomu dodal ještě říct jednu věc. Tam je zajímavý paradox. Taky spousta u nás těch občanů samozřejmě může říct, že teda to Italové troufli naše sluníčkáře, kteří teda se mi se nechali horentně očkovat, ale že by se takhle přímo označovali, to je tady ještě nenapadlo, no tak doufujeme, že nás neslyší. Ale oni vlastně razí tu teorii, že my jako na tebe občané kašleme, že jo, ty s tím jiným názorem, jo, si nám úplně s prominutím lhostejný, ale ty jsi povinen kvůli naší bezpečnosti se nechat vakcinovat a když už teda, já nevím, metleskat, tak povinně musíš držet ústa a krok a bejt rád, že tě tady neušlapem. Hmm. Nemáš kytičku, tak seš nebezpečný, jo, a seš vlastně vystaven i třeba nějakému nátlaku, a teď víme, že Lůza velmi často linčovala, takže tady to tady hrozí. Ano, je to jako mě opravdu, když jsem to četla, přísahám, já jsem měla husí kůži, protože to bylo pro mě, ve mně před očima jakoby promítali takový ty scény, když třeba, já nevím, za války byly označováni Židé, ano, že jo? Ano. A já to vidím naprosto stejně. Takový to, jako že se jich budeme stranit a že nebudou moci jít tam a tohle, ten, kdo nebude mít kytičku, jo, no to jsou úplně příšerný jakoby myšlenkový pochody vyloženě těch lidí. Hmm. Ano, lidé jsou nebo sedí na větvi, kterou si sami podřezávají. A jak dopadnou? Udavačství, že? Udavačství, tak to je teda taky všude. A teď ještě jsem se chtěla zmínit o těch vakcínách. My jsme se už o tom bavili, že vlastně jsou je doporučeno, a to jsem zvědavá, jestli teda i ta, jako u vás to budete mít tak zařízený, jestli teda ministerstvo zdravotnictví na to bude dbát, aby zároveň tam, kde se vakcinuje, aby tam byly resuscitační lůžka nebo prostě oddělení, aby mohly případné alergické reakce, aby je mohly nějak podchytit, protože u anafylaktického šoku, ke kterému dochází a došlo k němu po aplikaci tady té vakcíny, tak je potřeba okamžitě resuscitovat, je potřeba k tomu dát látky kalcium a podobně, aby ten dotyčný, ten anafylaktický šok přežil, protože bez toho je skutečně v ohrožení života. Další věc, která není nezadbatelná, je i to, že lidé, kteří se podrobili nebo podstoupili nějaké operace, kde se třeba kosmetické, jo, tak pakliže se tam používají nějaké výplně, jako je botox, kyselina hyaluronová, podobně silikony a tak dále, tak je možné, protože jsou to cizorodé látky, že i ten organismus může na to reagovat. Viděla jsem několik šílených šklebů, kdy došlo k tomu, že vlastně tam je otok a tlačí to na nervy, takže i prostě deformace v obličeje. To jsou ještě další a další věci, které vlastně teprve se budou objevovat, protože to očkování je v začátcích, tady to není ta látka řádně protestovaná. A dále velmi podstatná věc právě teda u mladých je i neplodnost, což možná byl přímo záměr. Nemám to potvrzené, ale i tím je teda tady tím tou neplodností, na to bylo poukazováno hned v začátcích, když propukla pandemie u covidu, že tam hrozí neplodnost a teďka i teda u té vakcíny. Takže
jako těch následků různých bude v průběhu času ještě mnohem a mnohem víc. Je to upečené, je to pravda. Je to rychlokvaška. No ale musíme se přece obětovat pro ten náš kapitalismus, aby ten kapitál dál fungoval, aby ty peníze proudily, aby se vyrábělo za každou cenu, i kdyby jsme měli být mrtví. Mm-hmm. No a pak je to také samozřejmě i třeba otázka víry, že v některých případech prostě ta víra to vylučuje, tady to očkování. Je to, říkám, každého svědomí, aby pomyslel teda na všechny následky a nebo i třeba na výhody, které z toho plynou, jestli teda podstoupí tady to riziko a nechá se očkovat s tím, že potom bude moci třeba jezdit hromadnou dopravou, anebo, jak jsem říkala, jezdit za hranice a podobně. Moniko. Jsou to opravdu teda výhledy, ale bohužel tak to je. Ono stačí opravdu si prostudovat přílohový letáček té vakcíny a přijdete vlastně sami na to, že je ta vakcína je vhodná prakticky pro někoho opravdu velmi zdravého a který nechce mít v nejbližší době děti, jo. Protože všechno ostatní nese sebou rizika, když se aplikuje ta vakcína a v celém tom období neměli by se brát nějak jako jiný léky, že jo, na těch jsou zase lidé, že jo, závislí a tak dále, a tak dále. Je to, ten letáček je v angličtině, normálně třeba například na stránkách vlády Velké Británie, takže si ho kdokoliv může nastudovat a přečíst, je to teda opravdu šílený. Takže jako já osobně samozřejmě o tom ani neuvažuji. A já, už ta doba, v jaký žijeme teďko v tento moment, není to normální doba. Všichni jsme nějakým způsobem, jak bych to řekla, poškozeni těma různýma právě věcma, které plynou z toho, že teda buď není práce, nebo zrovna tato práce, kdo má někdo práci, která třeba není v potravinách, které jsou otevřený vždycky, že jo, sice tam jako přijde do styku s lidma, no ale jsou zase lidi, který jejich druh práce se vždycky zavře, takže vůbec nemá žádný příjmy. Bylo to vidět i na Vánocích, četla jsem, že vlastně jeden ze tří Italů tenhle rok tady neměl vůbec na dárky. A když se to tak nějak sečetlo v průměru, tak to vycházelo, že to vlastně oproti minulýmu roku ten budget, jo, na ty dárky teda klesl o 23%. A prakticky to dělá na ty, teda, který si to můžou dovolit, asi 175 euro na rodinu. A ještě další věc, a to jsem viděla i sama, když jsem teda byla teď dvakrát na nákupu, vždycky v sobotu, furt, já tuto malý tradici, tu jsem neporušila už. Dneska můžu říct, skoro 11 let chodím v sobotu na nákupy vždycky, covid, ne covid, tak jsem viděla, že opravdu třeba v úseku Lahůdek tam opravdu se vyráběly ty různý dárkový koše, takže tento rok opravdu, co se týče dárků, hodně těch gastronomických produktů se dávalo jako dárky. A sami mi to teda říkali ty prodavačky, že jako opravdu si tam lidi nechávali třeba od nich i balit salám, jo. Ano, takový. Takže opravdu základní. Opravdu lidi myslel. Ano, nebo prostě třeba těstoviny a k tomu nějakou třeba konzervu, že jo, s těma
s čočkou, že jo, aby to bylo na ten nový rok, a k tomu potom třeba v nějaký skleničce nějakou speciální salsu třeba na ty těstoviny, jo, a vyloženě tak jako dávat dohromady, vyloženě takový, jako aby teda si mohl ten obdarovaný třeba udělat tu, ten vánoční oběd a tu silvestrovskou večeři. Je to strašné, a co je teda ještě horšího, že ten výhled ekonomického poklesu do příštího roku tady evidentně je. Takže se dá výhledově počítat i s tím, Moniko, a to je teda strašný scénář, že ekonomika bude padat, lidé nebudou mít peníze, do toho přijde tady ta ten boom vakcinační a zároveň obrovská manipulace s lidmi, aby řekli, vy, kteří jste se nenechali očkovat, vy jste zodpovědní za ekonomický propad, a ti lidé, tak jak jsem mluvila o tom lynči, je tady nebezpečí toho, že skutečně tady ti všichni, kteří budou chtít, aby ten ekonomický pokles přestal a aby zase začala prosperita, tak budou ukazovat na ty, kteří jsou neočkovaní, jako na černé ovce, které je třeba potrestat řádně, protože oni mohou za to, že my se máme špatně. Ale tak pozor, k tomu může dojít. Ale pozor, teďka tady je nová móda, aby to nebylo tak jednoduché na vlastenecké scéně, že jsou tady různí kurové ze zahraničí a ti lidé prostě říkají děkuju panu Bohu za pěkina a tak dále, a pak nechodí k volbám a prostě nevolí třeba SPD a vlastně de facto furt si v těle těch konspiracích různě utápí. No, takže Moniko, co si myslíš na ten scénář, o kterém jsem mluvila, je možný ze tvého názoru? Ano, samozřejmě. Já si myslím, že to možný je. Teď si vemte, že už dneska na sociálních sítích jsou lidi, kteří burcují právě lidi k tomu, aby se srocovali, aby vyloženě jakoby dělali takový různý buřičství, aby vlastně aby měli možnost ty, já jsem přesvědčená, že jsou to lidi, kteří prostě mají za sebou někoho, kdo je platí, aby se co nejdýl ten covid jakoby udržoval, aby mohly ty farmaceutické firmy prodat co nejvíc těch vakcín, že jo. Ano. Takže oni se lidi prostě vyhecovat nechají. Ano, určitě. Ono je to vlastně... To je jenom jeden z příkladů, jo? Jasně, alebo ano. Bohužel je to tak, jo? Jako mě vyloženě přišly zprávy takový a zvláštní docela, jo? Protože několikrát mi přišla zpráva na Messenger, které a potom to zmizelo úplně, jo? Že to, a vyloženě takový, jako že mě to tam ukazovalo, že někde tamhle je potřeba udělat nějakou manifestaci a tohle a všichni a bez roušek, jo? Třeba na schvál, jo? Jako to já tady nechci teďko řešit vůbec jako roušky, nic tohle, ale tady mluvím o tom, jsou jako, že jsou tací mezi námi, jo? A opravdu ty sociální sítě jsou skvělý, když jsou používaný správně, protože samozřejmě reklama, co se týče, já nevím, aktivity, že jo, pracovní, a já nevím, najít si třeba přátelé, který člověk neviděl ze základní školy a tak dále. Jo, jsou tam, jako funguje to skvěle, když se to dobře používá, ale bohužel je to velice jakoby i takový, že se k vám dostanou zprávy třeba, které byste vůbec jako si nemysleli, že k vám se dostat můžou. A jako tak, když už funguje tohle, ano. No tak určitě může fungovat to, co jsi řekla ty, to je na stejném principu, že jo? Jako... Prostě vyhecovat, vyhecovat a hotovo. A bude hecovat ten, který za to bude placený, a ostatní mu prostě skočej na špek, že jo? Protože budou v situaci, kdy budou vystresovaný, nejistota, která se tady naschvál i médiema s některýma, že jo, a různýma osobnostma vytváří. A lidi v takovýhle situaci prostě nevědí, která bije, a je to velice snadné se nechat jakoby vynervovat a tím pádem jakoby vybouchnout a třeba se nechat i
i takhle i naverbovat, když to tak řeknu, jo. Ano, takhle jako byla postavená Hitlerová. Dneska je opravdu možný všechno. Ano. Takže opravdu je potřeba, aby si lidi zamysleli dřív, než začnou konat. Ano, je to otázka a propagace. Hodně dobře se zamyslení. Hmm. Ano. Ano, rozdělování, poštvávání se mezi sebou, to už tady bylo před válkou, NSDAP, jo, noc dlouhých množů, to všechno už tady prostě jako jednou bylo, je potřeba, aby si to lidi uvědomili, že vlastně k tomu ta společnost spěje právě rozděluj a panuj, o tom to je. A vše je propojeno i zároveň s úplatností, s korupcí, s finančními výhodami. A já ti jenom teď řeknu, to je velice zajímavé i pro všechny, kteří o tom nevědí. Já jsem mluvila v souvislosti s tím, jak narůstají čísla lidí, kteří jsou pozitivně testovaní a kteří se skončili v nemocnici, a nebo se tam stalo i to, a o tom jsem mluvila o té mé známé, která mi vyprávěla, že její kamarádka zemřela jí maminka a v nemocnici vlastně jí nabízali, že by tam mohli napsat, že zemřela s covidem, tak proč asi? Měla jsem na to odezvy i na Facebooku a docela jsem teda byla překvapená, na co lidé nemohou přijít. Tak poslouchejte. Pakliže je někdo na normálním běžném lůžku v nemocnici, tak za týden pojišťovna zaplatí za toto lůžko 46 800. V případě ale, že tam je člověk s covidem, tak už dostává zařízení 62 117 korun, tedy o 16 317 korun více. A to jsou běžná lůžka. V případě, že je to lůžko na jipce, tak pokud se jedná o běžné případy, tak dostává zařízení za týden 166 400 korun. Ale v případě, že je to s případem, že je to z nemocí COVID-19, tak tehdy dostává zařízení 579 848 korun. Je to tedy o 413 448 korun více rozdíl. Samozřejmě, že lidé, kteří pracují ve zdravotnictví a pracují skutečně právě třeba s těmi případy COVID, že to jednoduché není, nebylo to jednoduché, jsou speciálně chráněni, ale i tak je ten rozdíl obrovský a je to i zneužitelné a o tom jde, já tím nechci snižovat práci zdravotníků, ale mluvím o tom, že je to zneužitelné. Takže jenom taková úvaha prostě, že když se to dá využít, proč by to neudělali? A je důležité samozřejmě, aby ty počty těch pozitivně testovaných pro systém, aby narůstaly. A oni narůstají. Tak nemluví se ovšem o tom, že existují léky, které v případě včasného a dokonce preventivního nasazení, jako je isoprinosin, tak tyto léky potom velice dobře zabírají a snižují riziko úmrtnosti a i zrychlují teda celkový vyzdravení po napadení covidem. Takže jenom tak pro informaci. Moniko, předávám slovo tobě. Jak ty to vidíš? A já se k tobě, co se týče těch počtů, připojím. Samozřejmě tím nechci, to říkám dopředu, říkat, že COVID neexistuje, protože pro mě existuje samozřejmě, ale co se týče počtů, tak ty s tebou samozřejmě souhlasím, protože ty počty nejsou správný. Je tam tady ten jeden faktor, na který si velice dobře vysvětlila ty, a to jsou data, které jsou krásně dohledatelné vyloženě na serverech, vyloženě, kde jsou tyto ceny za ty lůžka oficiálně publikované, jo, to jsou pojišťovny a tak dále.
A pak je tady ten fakt, že ty testy nejsou přesný. Jasně, takže nejsou tam přesný. Máme potom samozřejmě, takže tam máme určitý procento lidí, kterým to vyjde, že jsou teda pozitivní a třeba zrovna nejsou, anebo taky naopak. Ale to, co navyšuje teda ty čísla, které mají terorizovat jakoby psychiku člověka, že tak to je to, že ten jeden člověk vlastně ten jeden test podstoupí několikrát a ty testy se pokaždý počítají jako nový případ. Ano. Takže já tady chci jenom neustají. Třeba říct, já tady zrovna řeknu, jak jsem tady předtím mluvila o tom synovi té mé známé, který se teda rozhodl, že i kdyby jako a s lítostí teda řekl rodičům, že i kdyby teda řekli, že musí se jakoby očkovat, takže jako je připraven ztratit práci, tak on je testován každý den. On přijde do práce, strče mu prostě tampon do nosu a on už má tak rozbolavělej nos, jako opravdu už je to i neúnosný. Jo, je to prostě už i psychicky náročný vůbec jako přijít jako do té práce, když věděl prostě, že zase jako tam každý den teďkom prostě jim dělají ty testy. Takže tam není rozdíl žádnej v evidenci, jakože by se to potom ten každý druhý, třetí, čtvrtý test někam jinak, jako to, co teda víme, co jsou informace dostupné a o kterých teda mluvil i v televizi, samozřejmě jeden z nejznámějších vůbec jakoby novinářů a moderátorů, tak tam prostě nejsou nějak, jakoby, není zaručeno, že by to bylo nějak jakoby napsaný, jakože se jedná o toho jednoho a samého člověka, jo. Jasně. Tady je paradox, že oni vlastně de facto říkají, že když se u nás nechá někdo otestovat, tak víc jak 24 hodin je vlastně krytý a tam je zajímavé, že vlastně oni ho nutí testovat se, nechat se testovat každý den. Jinak je zajímavé no. Jedna věc, že na Novinkách vyšel článek, že ví, že strašení ani prosby nepomohly, že vlastně lidé nakupují v západní Evropě jako o život, o Vánocích a že vůbec nedodržují ty opatření. Takže je zajímavé, že na Novinkách přiznali v nadpisu, že se používá strašení, to znamená, že se informace nafukují, že se nám prostě lže a mainstream už to normálně v těch titulcích ji přiznává. A to víš, v Anglii se mluví o teda tom druhém covidu, teď se s tím začalo i v Americe. Moniko, nikdo nechce, my jsme si prošli covidem, vím, o čem mluvím, chřipečka to není, ale je to nemoc, která rozhodně jako nemá právo na to, aby způsobovala teda takovouhle epidemii. Prostě je to chřipkového charakteru, úplně stejně se to šíří a samozřejmě je to látka, s kterou náš organismus, nikoho z nás, nikdy předtím nepřišel do styku, protože je to vlastně zvířecí virus a je to otázka, jak se ten organismus s tím vyrovná. Pakliže se lidé opravdu snaží, zazásobují se a jedí vitamíny a snaží se zdravě žít, protože tam třeba obezita u toho hraje velkou roli a jiné další aspekty, tak si myslím, že se to dá zvládnout. A tady ty případy, které jsou extrémní, tak ano, od toho jsou nemocnice a jsou tam i právě ta speciální lůžka, jsou tam respirátory a podobně. A tak by to mělo fungovat a ono to tak funguje. Ale ten boom, který se dělá kolem toho, co všechno my si tady vyslechneme, že prakticky se nemluví vůbec o něčem jiným, to je o vyvolávání strachu. Nechte je, ať se bojí. Protože oni se vlastně ano. Lidi bojí rádi. No, je to tak. To je pravda, to je pravda, to si řekla dobře. Já jenom ještě dodám k tomu, co jsem říkala předtím, že samozřejmě tento syntetomé známé je pokaždý teda negativní, jo, ale vidíte si jako v takovémhle vlastně urputným testování, kolik lidí třeba zrovna v tom nějakém tom testu vyjde samozřejmě pozitivní a potom teda, jelikož to musí několikrát třeba
odstoupit. Udělat znova, ano, že ty testy, takže třeba no. jsou dva nebo tři testy jednoho člověka v jednom období. Jo. No. Ale ano, co se týče teda těch nákupů šílených, tak jako to tady bylo taky, jo. Já jsem se teda i sama divila, abych pravdu řekla někdy, že to je docela jako, jo, na jednu stranu si myslím, že některé věci se mohly, jakoby by si mohly tady ty lidi odpustit a ne třeba jako si dělat výlety do centra města, jo, když už jdu tamhle někam na nákupy a tohle a ještě si dělat výlety do centra města, kde jsou úzké uličky, kde prostě opravdu se tam ty lidi opravdu cpou mezi sebou. A jako já, když jsem viděla nějaký fronty, taky jsem měla na nákup v sobotu, že jo, a viděla jsem obrovskou frontu, tam, kam jsem jela, tak jsem změnila vyloženě trasu. Místo trasu a jela jsem jinam, jo. Ano. Jako přece se tady nebudu tlačit do nějakého houfu lidí, když tady máme nemocnici plnou, jak mě stále upozorňuje moje známá, co tam pracuje. A prostě ne všichni to dostávají, že jo, zase lehce, jo. Právě ty, který prostě dostávají právě ty embolie a ty trombózy, že jo, no tak to jako, ty to zase nemají jako chřipkovej stav, že jo. Jo, a můžu říct, že zrovna v těch dnech, jako, co jsme si přáli s různýma lidma, tak jako těch zpráv, jo, potom o tom, co prostě o těch jejich příbuznech nebo děti, že nemůžou přijet, anebo vnuky, že nevidějí prostě, protože furt někdo v rodině je pozitivní a musí být někde tamhle v lepším případě v karanténě, ale lidi, kteří prostě dostali mrtvičky, že jo, jako a další věci, jako opravdu musím říct, že při tom přání těch posledních dvou týdnů dokonce to jako bylo mnohdy jako se slzou ve voku, protože jsem v životě nezažila jsem v životě, aby tolik zpráv o tak špatném zdravotním stavu. Nemluvím prostě o testovaných, pozitivně testovaných, protože tam jsme si řekli, že ty čísla jsou jinak, čímž samozřejmě jako nechceme samozřejmě se dotknout nebo říct, že prostě to není nebo neexistuje, ale jako byla jsem z toho opravdu velmi rozhozená poslední dobou a jako fakt jsem si uvědomovala, že jako na jednu stranu jsou některé věci naprosto, když to tak řeknu, nepřiměřené, jako, které se některé ty nařízení, že jo, třeba, že já nevím, jak tady proběhlo, že si může už prostě vzít k vánočnímu stolu dva syny a když máš tři děti, tak jako si máš mezi nima vybrat, no tak no. Si myslím, že zrovna ten jeden syn k tomu, jako že to je prostě blbost, jako jo, když no. už teda povolíš tohle, no, nebo tak jako, jo, ale na druhou stranu zase vidím spousta lidí, který je opravdu jsou jako utržený od řetězu a jako nelíbí se mi to, prostě já Jasně. žiju normálně, zdravým rozumem se řídím, takže myslím si, že by se to dalo i bez nouzového stavu zvládnout, ano. kdyby lidi používali ten zdravý rozum a trošičku si jenom dávali pozor, že jo, a ne třeba neprskali na sebe vyloženě jako v humlu, jako jo. Moniko, prosím tě, já ti do toho vstoupím, jestli by se na závěr mohla říct vlastně, jaké opatření v Itálii všechny platí, že jo, protože tady to nějak proběhlo tiskem, ale jsou lidé, kteří třeba nevědí, co všechno je zakázáno a tak dále, jenom jestli by si tak v kostce to mohla říct. Takže žiju ve Venetu, takže budu říkat, jak to platí ve Venetu, protože my tady máme některá nařízení navíc. Nebo respektive teď od 24. ne, ale
začnu sobotou, minulou sobotou, měli jsme nařízení navíc, když jsme byli jako taková jakoby zóna, kde teda se nějak zvýšil ten výskyt, takže jsme se mohli pohybovat mimo město jenom od 5 ráno do 14 hodin odpoledne a po 14. hodině jsme už museli být doma, platí zákaz nočního vycházení od 22 hodin, samozřejmě se těma určitýma, že jo, výjimkama. No a teďkon máme červenou zónu, takže to platí naprosto stejně, tak jak to platilo na jaře. To znamená, že jenom cesta do supermarketu, cesta do lékárny, cesta k lékaři, s certifikací, že jo, s vyplněným papírem, teda, když přijde teda kontrola někde na ulici, tak se potom vyplňuje celá trasa, která se zpětně jakoby kontroluje, jestli je to pravda nebo ne. A to budeme mít vlastně až do 27. mám takovej dojem, pak se to na 3 nebo na 4 dny změní na oranžovou zónu, takže se otevře ještě nějaký jiný obchod, lidi se dozásobí, můžou, stejně nemůžou vyjíždět ze vlastního města, pokud nejedou třeba do nějakého pracoviště nebo zase za lékařem a tak dále. A potom před Silvestrem se to změní zase znova na červenou zónu, takže zase zákazy vycházení, ty platí furt i v té oranžové zóně, ale vyloženě zákazy teda nejpřísnější, takže samozřejmě zase budou platit jako potraviny, zase lékař a potom třeba ta lékárna. A to bude platit, myslím, až do 3. 4. ledna se to změní na ten jeden den na oranžovou zónu, takže zase se otevře nějaký jiný obchod než teda potraviny, zase si lidi do něco, někde něco dozásobí, stejně se nebude moci jezdit nikam a pak to bude znova červený až do 6., protože vlastně 6. je tady taky svátek, jako my máme Mikuláše, tak v Itálii je Befana, taková dobrá čarodějnice, která teda vozí dětem sladkosti do Punčochy, takže tam taky to bude ještě červená zóna a od 7. 1. to není daný nijak, takže to se dozvíme během chodu prostě, co teda se změní anebo co bude podle toho stavu věcí, které budou v tu chvíli. No, mě nejvíc fascinuje to papírování. Je pravda, že Italové byli vždycky byrokrati, a tak, ale tady se řekne taky, co se nesmí, ale že by se muselo to teda mít potvrzený na papíru a zdokladovaný takhle, tak většinou asi nebo stačí, když se to vysvětlí a ta policie ti to akceptují, ale u vás to, že to vlastně, vy byste měli mít ještě na to i razítko. No. Je to opravdu teda hrozný. Já říkám, jak Italové byli vždycky byrokrati svého času, když člověk přijel do Itálie, tak se musel dostavit na úřad s tím, že je tam a tam, že má přechodné bydliště a to všechno prostě se dokladovalo. Slyšíš, jo, teď jako tam si chodí, kdo chce, odkud chce z Afriky, ale před těmi lety to bylo opravdu hodně přísný, to už pomalu bude 30 let, nebo jak, tak vím, že se to muselo všechno se evidovalo. Hezký. Takže na jedné straně jako policie vyžaduje, abyste měli glejt a na druhé straně se tam volně pohybují a v noci a zřejmě naprosto nemožné to kontrolovat právě tady ty imigranti. Je to postavené na hlavu. To je pravda. Ano, je to pravda. Přesně tak. Já bych sem chtěla teda ještě jenom dodat, protože vidím, že nám končí Máš minutku, čas. Minutku, je to ano, tvoje, přesně. Je to tvoje. Tak já bych tam chtěla jenom teda
přečíst nebo říct vlastně, protože se mi velice líbilo přání Matteo Salviniho k těm k svátkům, který dal, a vlastně to bylo v tom smyslu, že jako žádný ten dekret a žádná ta vyhláška nemůže zničit nebo zkazit vlastně v radost očekávání Vánoc a znovu zrození a úsměvu a takových. Takže jako tohleto si myslím, že bylo velice důležité. Důležitý, že opravdu je potřeba si taky umět trošku zarelaxovat a trošku vypustit z hlavy to, co bude za hodinu nebo za dvě, aspoň o těch svátcích, protože ta mentální hygiena to vyžaduje. Dobře, Moniko, máš pravdu. A od Matea to bylo fakt jako super. Dívala jsem se na to, jsem ráda, že to všechno tady takhle zaznělo. Já jsem ti, Moniko, chtěla moc poděkovat za celý letošní rok, za všechny, veškerý čas, který si věnovala Svobodnému rádiu, protože naše vysílání končí pomalu, ale už i naposledy v letošním roce. A příští pátek bude prvního. A tak jsem se chtěla zeptat, jestli právě na ten nový rok, jestli chceš vystoupit a jestli si uděláme pořád opět v přímém přenosu, jestli na to budeš mít čas. Určitě, no. Budu velice ráda, bude Dobře. To vlastně takovej narozeninovej dárek. Ano, protože Monika má narozeniny, takže to bude opravdu velice a velice zajímavé a hlavně veselé. Takže tak. Vážení milí posluchači, my se musíme loučit, protože Studio Beta už čeká, abychom mu uvolnili cestu a mohl k vám Vladimír se svým pořadem promluvit. Moniko, díky ještě jednou. Vážení posluchači, loučíme se s vámi. Martine, děkuji ti taky. Naslyšenou příštím roce. Naslyšenou.